Dobrý den, duchové internetu. Vítám vás u této hry a dnes půjdeme do továrny na ty mechanické blbecky, seba tady tyto pavoucky, nebo tady tyhle divné robůcky a tak. Poznají na tohle mecha, nebo co to je? Máme tu loading simulator. Zní to loading simulator. Tady máme Terminátora. Tady je Pusten. Takhle je pan Bilbo, nebo ne Bilbo, je to prostě pan Milásek. Takže, ne, to jsem nechtěl. Tak. Dáme tu vojska a už zase nejsou prachy. Už jsem vám řekl, že jsem velmi dobrý na utásení peněz. Tak tady máme pana Ben, tady zase je něco tyhle. Chci něco dělat s tou Bendovou hlavou. Sakra pan Smigrůn. A budeme tu mít letecký nájezd. Jak si pamatuju, že když jsem to lehal poprvé, tak mi to šlo mnohem lépe. Asi tu teď dělám veně sem zásadně něco jinak. Taska je vesem. Dobře, když jdu další pánové, tak pojďte se k další letasy. Ale je to tady sesna, takže to silně postavá. Klid duchové vifiny. Kolik tu sakra těch degenerátů. Zastavte tu někdo. Myslím, že bych měl vlastně vepsit palny s rukama. Tak tady jdu, další pánové, tak pojďte pánové, drazí, milí, laskaví, sakra, jdou jim posily, teď tu máme další kosevce, nebo proti jim nemají za tu sansy, tady jde tenhle Terminátor. Tu, když jsem hal tuto misi poprvé, zvládl jsem to, takže jsem měl jen, tak 17 životů, a teďka tu dělám něco fakt jako hodně špatně. A jak si nasadili potíhám tady tohle Terminátora, kterého jako sejmout fakt jako není hladska. Jako sejmout tohle pána vlastně není nic jako lehkého. Myslím si, že atomovka by měla problémy tohle pána sejmout. Jako je to skupy bez, že využívají tady ty továrny. Tak pane, chcete už skapat? Juppi. Oni vyrobili dalšího, já se třeba znesil původního, ty vole. Oni z dalšího udělali, jako co to je. Nemůžu to vylepsit na maximum, prosím. Nemám peníze, furt, co to je? A jo, nemá zvlád tuhle plásy, protože to jako nezajímá. Já zase nemám rád, že mám videa z životů. Sekra, ona se skapala ta brčka. Zkus zmatem tady z těch jich náletů. Ale jak se zdají, jich nálety jsou poněkud bez úspěchu. Tady tohle bych chtěl jako vepsit na max už, ale. Věc si to stále není rozposet. Vlapte si tohoto pána už. Akorát už všechny stve. Stále není rozposet. To je blbe, když se jdete a bojistě nemáte zadý rozposet. Tak.
Nechápu, proč armáda zela vůbec potřebuje používat zlaťáky a prost. Prostě prost. Tak. Prostě prost na ně můžu napost, oni nestaví věsicky a já nenabíhám s armádou, sakra. A prost, oni to si dělají, když to se jako neví dobro, že to je úplná kravina bez úspěchu. Ale taktika nabíhání proti nezničitelným vězickám. Tady jsou zase ti alchymisti, pane bose. Tak je můj nízký rozposed. I když nízký rozposed je umíjamé armády celkem normální. To vám vyrobila další genga, co to tu sakrali za armádu smuti. Prosím, zastavte to, prosím vás. Jako zastavte, kdo tu je armádu zkázy. Taková armáda záhuby tady. Nebo se zastavte to někdo už. Duchové internetu, co to sakra je tady za bandu? Jako už to je celkem easy, ale... Stěna zase, už jsem to nějak dojebal jak minule, jsem to neudělal. Tak tady, ty vole, nevím za co. Hej, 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 hej. Tady, co tady je, ty vole. Tady mi ty vole soku, ne on plavuje ty bebecky jako, posí zabijete ho někdo nebo čo? Nemáme rozposed na to, abychom něco vylepsili. To je blbé. Když není rozposed na vylepsení, tak to je very very bad, very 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 bad. Bad. Vlastně tady se jde něco udělat, asi ne už. Sechny Easter egg, už jsem to asi vypotřeboval. Další pánové na holení, pane bože, je to pekelná armáda, zapte to. To je strasné, co tady chodí duchové internetu za pekelné holdy. Tak. No. Osi zapte to, nebo no zabít, spíš to zdemolujte. Jako jsou to stroje, takže já si moc zivé nebudou. Když zdovím moc, no to jsou nějaké zivé stroje, ale... Moc bych na to nesázel. Sakra, tady budou chodit úplně vrdunak těle terminátoři, jeden za druhým terminátor půjde. Já stále nemám rozposed zádný, sakra. Tady tyhle pány bych jako vylepsil, nebo pak by byli ode mě více schopni konkurovat tady tomuto pekelnému stvoření. Tak zapte to si. No. Tak zdemolujte toho týpka ve tom mechovi, nebo co to sakra je za pekelnou bytost. Tady bych řekl, že jako to je to spůl nedobytné. Tady jako, no. No. Vydal bych jim jízdy botů. Jako, no, to se mi nelíbí, kam situace tady na tomhle místě spěje. To se mi moc nelíbí, jak tu poletávají tyhle pánové. Taky bych chtěl vylepsit tady ty laketsky. Ale to je to zkuse dazené ty laketsky.
Hosy? Hosy, myslím, že to někdo jako hosy. Kde mám jako tohle pozáčku? Zase mám sívec takhle. Tak no. Vodka neuba. Dobře, jako asi taky nějak záhadně sekla. Tak jo. Teď by se hodili ty miny, ale já furt nemám žádný rozpočet, sakra. Já mám furt peníze úplně rozutácené. Jako ústojek, že by teď bylo dobré dávat akorát vylepšení. Ale jak myslíte, že ani na ty vylepšení mám plachy. Jíte další, pánové, pojďte na smut papouka. Ach jo. Rozposeď. Je zase trošku. No. Malý. Ve případě bych se nebal říct na nule. Celkem prostupu něco prochází. Mám pocit, že jsem toho popuve ten level, tak tu tak ve velkém nechodilo sekno jako za mými jednotkami. Musím, že ty už jako zase jít dělat svoji plasy a zabíjet tu pasivíky. Jako nevím, jestli je mi se jako zabíjet tu pasivíky, ani asi jako řekl bych, že to je byl asi tak obtížné. Jako zase trošku, jako kdyby někdo chtěl půjčku, asi bych mu nemohl žádnou dát. No to neumívá. Jak mám zabít tu pekelnou bytost z pekel, ty moje vlány na ně sesru. Doufat, že ta vlána je nějak zamolduje tady tyto démony. Tady ti démoni, zapte to už někdo tady tu démonskou armádu z pekel, sakra. Já tu si se používám démony jako vojáky, ale tohleto, to jsou praví démoni tupacích zemí, ty vole. Vlastně já jdu to skape tyhle pekelné kreatury z nosích můb. Sakra, si ty už to zapte, že je tak těžkého na zabíjení těch tupacíků a nisení jejich mechů, ty vole. Tady rakety, to jsou zase tové rakety, že to je dokáže znisit. Pozmi, už peníze ani mi nesbývají. Hosy, už to, no. Když jsem to hal popůvé, tak jsem měl tak o 7-8 životů výzaleno. No. Dobrá, máme vítíze. Máme temné vítíze, jupí. Tak víte, tady máme vězicky a sechno. A můžeme si dát temné vítíze. A vlastně ve demu této hry jste měli jenom jako 6 úrovní, nebo 7, tady ten jako by tutorial, pak tady tu původní jako zónu, nebo to je původní království. A teď půjdeme už se zbavit krále tupasíků a zakončíme tupasící zemi. To bych nechal do příštího videa, teď se zatím adios.